Jak používat aplikaci SuperDuper? V prvním kroku se zaregistrujete do aplikace, můžete se zaregistrovat přes Google, Facebook a pomocí e-mailové adresy a hesla. Uživatelé iOS se mohou registrovat přes Apple. Po vstupu do aplikace se zobrazí obrazovka se seznamem. V dolní části obrazovky je tlačítko, na které lze kliknout, a zobrazí se možnost výběru názvu seznamu. Můžete si vybrat z předefinovaných jmen nebo přidat ručně. Poté, co jsme vytvořili seznam, můžeme do něj vstoupit a přidat položky. Každá položka má název a kategorii. Můžete označit položku, změnit množství, odstranit položku a upravit název položky a kategorii. Prémioví uživatelé mají možnost odstranit reklamní banner a přidat obrázek k položce ze seznamu. Pro více informací a dotazy nás můžete kontaktovat e-mailem, Facebookem, Instagramem. Nákupní seznam SuperDuper, usnadnit nakupování.